Ahoj. Žádá lidi. Takže máme tady vaše otázky. Bylo jich tam sice jenom 3, ale uděláme další video a doufám, že jich tam bude víc, protože jako jsme rádi, ale zároveň jsme trošku zklamaný, že tam bylo jenom 3. To je jasně tak. Takže počkej, tak to ne, to mi stačil jenom jeden papírek. Jsem šikovná. Takže jsem tady teda já a moje kámoška Barča. Ahoj. A čtu, jo? Takže první otázka. Máte kluka? Ne. Ne, kluka nemám a hledám si ho, ale nemám. Cože? Nic. Dobrý. No prostě nemám kluka, ale chtěla bych ho. A budu ho mít, já ho... Chtěla bych ho, ale nemám ho, no. Přesně. Takže další otázka. Kdy jsi... počkej. Jaký jsi znamení? Já jsem beran. Já jsem vodnář. Ano, docela se hádáme. Potom tady ještě otázka. Počkej, to jsem četla. Kdy jsi se narodila a jak se máš? Takže narození rozhodně říkat nebudu. A myslím si, že kamoška taky ne. Taky ne. No, omlouvám se, ale to fakt jako říkat nebudeme. A jak se máme? Máme se dobře docela. Já se mám dobře, i když začíná škola, takže depka mám z toho depku, jo, ale jinak se mám velice dobře. Jakoby kromě těch večerních depresí, to je docela dobrý, docela pohodě. Jakých večerních depresí? Já bych srandu, ale jako jde to v rámci možností. jde to, je to v pohodě. Takže to by bylo všechno a já doufám, že příště napíšete víc komentářů. A byla bych ráda, kdybyste dali, prosím, hrozně moc prosím, abyste dali like. Jo, hrozně vás... Ano, přesně tak. Hrozně vás prosím, prosím vás, dejte like, prostě, prosím, dejte like. Jo, aspoň... A prosím, pište